Tak předně jsme šťastní asi všichni, co se kolem fotbalu pohybujeme, že to konečně začalo, protože samozřejmě ta doba byla těžká pro všechny. Takže z tohoto pohledu se usmíváme a jsme šťastní. A to, že jsme dneska prostě měli tu čest hrát z Plzní v takovémhle areálu, prostě to je jakoby druhá věc. A samozřejmě já jsem z toho zápasu měl trošičku obavy, protože už v tréninkovém procesu jsem viděl jakoby hodně nepřesností, kondičně v pořádku, ale vnímání součinnosti, tam jsme měli jakoby problém. A samozřejmě první poločas ukázal mix obrovské kvality Plzně a trošičku respekt z naší strany, ale jakoby v kontextu celého toho zápasu jsem hrozně spokojený, jakým způsobem jsme odpracovali celý zápas a herně zvládli druhý poločas, protože pro nás tohle to je obrovský studijní materiál do budoucnosti. My se těšíme strašně moc, my víme, že jsme si sami to zkomplikovali a máme hned na začátek dva soupeře, který mají stejný cíl jako my, takže my se na to těšíme i z toho důvodu, že prostě můžeme hrát fotbal a udělat radost lidem, protože radost potřebuje každý.